Takže na třetím místě se umístili s počtem bodů 2455 Hastrmani, druhá SPCK. Máme tady druhé místo s počtem bodů 2560 se umístili čtveráci z třetí MOSTP. Takže čtveráci, nastupte si. Krásných rovných 2600 se umístili bubáci z druhé SPCK. Jaroslav Bednář z první ZOSPCK. Gratulujeme panu Bednářovi. Martin Dvořák, a to poprosím opět trenéra, aby si přišel v převzít sedmnáctí. Martinovi Dvořákovi, kapitánovi na strana. Na prvním místě se umístil pan Jiří Lažanský z Trojánku, Jiský organizace. Takže ještě potest pro pana Lažanského.
Thank you.